Doufám, že tvá ségra bude v pohodě. Slepý střevo už dneska není žádný problém. Já ho mám venku, he. Jste Lambertovi? Ano. Alicia se zotavuje a už je na pokoji. Je trochu malátná, ale v pořádku. Díky, pane doktore, to je skvělý. Chce vás vidět. Oh, nebudu tam dlouho. Ale ona chtěla mluvit se svou matkou. Tohle řekla? Řekla s matkou? No, vlastně chtěla mluvit s tou ženskou. Asi nějaká legrace. No, samozřejmě. El. Přišla ta ženská. Je, ahoj. Já se omlouvám. Po narkóze jsem si nespomněla na tvý jméno. No, to je pochopitelný. Vždyť jsme se poznali teprve před 3 dny. Díky, že jsi mi uvěřila. Koukej. Vím, že nejsem tvá matka. Moc bych ale chtěla být tvá kamarádka. Proč jsi na mě taková hodná? Našli mi nádol, že jo? Ne, ne, to ne. Chci být tvá kamarádka, protože to je krok k tomu, aby z nás byla rodina. Já vím, stalo se to všechno hrozně rychle, ale jenom přátelství pro nás může být tou nejlepší cestou. Zvlášť, když obě máme něco společného. Milujem tvýho tátu. No jo, já brzo vyrostu a odejdu z domu. A bude dobře, když mu na starý kolena někdo uvaří. El, když ti slíbím, že budu hrozně opatrná, můžu tě obejmout? No, tak jo. Ale varuju tě. Klidně bych tě mohla pozvracet. Já to risknu. Mohla bys toho už nechat. Musím si to sepsat dřív, než půjdu pro tuhle rodinu nakupovat. Tak pro JT-ho burizonový koláč a Brandon má rád koláčky s dvojitou náplní. Kerenta chce nízkotučný jogurt kvůli pleti. Chceš něco zvláštního? Jo. Franku. Uvidí to děti. Vždyť jsme tu docela sami, miláčku. Znění Oldřich Janovský, Marie Luisa Váchová. Kamera, výprava, střih. Hudba. České znění připravili: překlad Jiří Turek, dialogy Věra Pokojová, dramaturgie Alena Fischerová, zvuk Pavel Skála, střihová spolupráce Ivana Kratochvílová, asistentka režie Dagmar Vrbovcová, vedoucí výroby Marcela Tůmová, režie českého znění Miroslav Kratochvíl. České znění připravila Česká televize 1993.